a znovu sloužit k pohřbívání mrtvých. To povolení se jim dostalo a tak oni kryptu rozšířili právě tady do strán, vybudovali nový boční vchod a rozšířili také tady tuto část právě za tím dveřmi. Ten erb Roduchovický můžeme vidět zde, nad těmi dveřmi, což také symbolizuje to, že vlastně za tím pak už jsou pohřbení pouze ti šlechtici. To znamená, ti mnější, ti servitéři jsou pohřbení tady v této části, těchto pár hrobů. Jak už jste si mohli všimnout, tak to vypadá zhruba ten prázdný hrob a poté, co do něho byla vložena truhla s mrtvým, tak ten předek byl pouze zazděn a tak byl ten hrob uzavřen. Takže tady, pokud vidíte pouze cedulku, tak zatím je tarakem, zatím je to tělo. Tady je právě ten nejvýznamnější hrob, a to hrob těch manželů, těch zakladatelů Maximiliány a Maximiliána Želeckých. Kdy se to naposledy pohřbívalo? Naposledy, myslím, v roce 1944. To je vlastně poslední pohřbený v této kryptě. Tady taková zajímavost, jenom jsou zde pohřbeny i děti, které zemřely těsně po porodu. To znamená, tady například Anna, která žila 15 hodin, nebo Otto, který žil 4 minuty. Taky jsou právě tady v tomto hrobě. Tuto kryptu naše farnost využívá při takových dvou nejvýznamnějších událostech, a to při dušičkové pobožnosti, kdy po mši svaté se jdeme všichni dolů a je tady krátká adorace, nebo krátká pobožnost spíše. No a ta druhá příležitost je Bílá sobota, kdy vlastně tam u těch schodů je podstavec, na který se položí socha mrtvého těla Pána Ježíše a je zde tady celodenní adorace u Božího hrobu na Bílou sobotu.
Kdyby se viděli, že plutý morná, ten veliku nebo v černě většinou vydáte, už jí vláské sestr. Sice je to pro ní přesloní, je to 14 roku, co jsem uměl na příběh naposledy, když jsem byl vyřmovaný. Tak mě to je připomnělo, když jsem ten kroj na svět dával a viděl jsem tam napsané jméno svého pradědečka, že on je starý nic než 100 roku. A myslím, že i o tom trochu hody a ty svátky jsou, že je to o vděčnosti, o uvědomění si toho, že spoustu věcí, které máme, na kterých stavíme, jsme nevymysleli, neudělali takový projekt, kde už je. Měl jsem povedal na sobě ještě na let. A tak toto vám si přát a tím požehnáním těmto hodům vyprosit tu vděčnost. Vděčnost, aby jsme vnímali, co máme, že to není samozřejmé, abychom uměli vzpomnět na ty, kterým za mnoho děčíme, také s nimi nějak přispěli k tomu, aby něco dobrého pokračovalo, neslo se jí dál. Tady na to, že hrací funkci si nám školu. Dobrý Bože, vděčnosti za všecko, co máme díky druhým, co máme díky Tobě. Prosíme, požehnej k tomu hodovému veselí. Dej nám tu pravou vděčnost a vnímavost na všecko dobré. Požehnej vás, těmto hodům, všemohoucí milující Bůh Otec, i Syn, i Duch Svatý. Veselte se do jmény Páně. Oh!
prosíme. Ну я завесил, а потом начал вырезать от